Hledáte bydlení s možností okamžitého nastěhování, s množstvím uložných prostor, s garáží a s možností relaxace na vlastní zahrádce? Pak jste tady správně. Tento zrekonstruovaný cihlový byt 3KK totiž nabízí několik zajímavých benefitů. Patří zahrádka 150 metrů čtverečných přímo pod okny. V suterénu domu náleží k bytu dvě velké místnosti. Jedna užívaná jako sklad dřeva pro topení v krbových kamnech a druhá jako prádelna a je zde i umístěný kotel na ohřev teplé vody. Součástí koupě je také garáž na vlastním pozemku a pod garáží prostor, který můžete využít jako sklípek, sklad nebo třeba dílnu. Všechno pořídíte v Hustopečích prakticky za cenu dvoupokojového bytu v Brně. Máte tu všechno, co k životu potřebujete a také skvělé spojení na Brno vlakem, autobusem nebo autem přímo po dálnici. A mám vyzkoušené, že z mojí kanceláře v centru Brna jsem tady přesně za půl hodinky. Tak se taky přijďte podívat. Těším se na vás. FV dronem. Kouzlo nemovitosti zachycené v okamžiku.